Pavel a Silas se dali cestou, která vede přes města Amfipolis a Apolonii, a přišli do Tesaloniky, kde měli Židé synagogu. Pavel jako obvykle přišel do jejich shromáždění a po 3 soboty k ním mluvil, vykládal písmo a dokazoval, že Mesiáš musel trpět a vstát z mrtvých. A ten Mesiáš, řekl Pavel, je Ježíš, kterého já vám zvěstuji. Někteří z nich se tím dali přesvědčit a připojili se k Pavlovi a Silasovi, také velmi mnoho Řeků, kteří už ctili jediného Boha, a nemálo žen z významných rodin. Toto čtvrtletí se budeme věnovat 2 listům Tesalonickým. Ten první z těchto 2 listů je v podstatě tou nejstarší literární památkou. Je to první list, který apoštol Pavel napsal. Dřív než se dostaneme k tomu samotnému textu, pojďme si něco říct o samotné Tesalonice. Můžeme se podívat, tady máme Středozemní moře, tady nahoře je město Tesalonika. Město založil v roce 312 král Kassandr, byl to makedonský král, a pojmenoval ho po své manželce Tesalonice, která byla sestrou Alexandra Velikého. Tesalonika, u nás známá také pod jménem Soluň, se stala významným řeckým střediskem. Byl to významný přístav a díky čilému obchodu také město prosperovalo. Město bylo také obýváno v Pavlově době poměrně velkou židovskou komunitou. Je třeba si uvědomit, že většinu obyvatel tvořili Řekové, tedy pohané, se svou kulturou, náboženstvím a mnoha bohy. Není divu, že Židé je označovali za pohany. Přesto podle toho, co se dočítáme ve Skutcích apoštolů, mnoho z Řeků přijalo jediného Boha a znamená to, že vliv tesalonické synagogy byl poměrně velký. Pavel šel podle svého zvyku tedy nejprve do synagogy a jde tam, kde očekává, že to bude dobře známé prostředí a kde mu lidé budou rozumět. Tam může navázat na poznání a zvyklosti, které jsou jemu a posluchačům společné. Centrem Pavlova učení v Tesalonice bylo učení o Mesiáši, o tom, že musí trpět a musí také zemřít a vstal z mrtvých. Otázka Mesiáše byla v té době poměrně živá. Židé ho očekávali nejen v Judsku, ale také v diaspoře, ale samozřejmě ta představa byla především spojena s králem, který osvobodí Jeruzalém od Římanů a ustanoví novou říši. Pavel přináší poselství, které pro Židy v Tesalonice muselo být trochu šokující. Mesiáš musí trpět. Mesiáš bude zabit. Jeho posluchači si nejspíš kladli otázku, proč by tomu měli věřit. A tady Pavel začíná odkazovat na písmo. Odkazuje na to, co je jemu i jeho posluchačům společné. A ten důraz odhaluje, co bylo pro Pavla podstatné. Dává odkazy ze Starého zákona, aby je mohl spojit s přítomností a s příběhem Ježíše Krista. Písmo, které Židé každou sobotu otvírali, jim mělo dosvědčit nové učení o Mesiáši, o Ježíši. A nejen pro ně, ale také pro řecké obyvatele Tesaloniky. Pavel tedy zdůrazňuje, že použití písma v jeho době především Starého zákona je pro věřící lidi nezbytné. Pavel se na písmo odvolával, protože věděl, že pro jeho posluchače je to důvěryhodný zdroj informací. Celá židovská synagogální bohoslužba měla své centrum právě ve čtení a výkladu písma. Pavel nestaví své kázání na prožitku ani na viděních, ale na písmu, které on i jeho posluchači považovali za Boží slovo. Pavel věřící v Tesalonice utvrzuje a řekne jim, díky tomu, že se držíte písma, můžete poznat i něco nového. Pevné zakotvení v písmu je tedy klíčové
nejen pro věřící v Tesalonice, ale i pro nás, abychom měli dobrý vztah k Bohu, ale pomáhá nám také lépe svědčit druhým o naší víře. Pavel tady svým příkladem a použitím písma ukazuje na něco, co potom slovy později zhrnul církevní otec Jeronym. Kdo nezná písma, nezná Krista. Víte, která kniha je nejprodávanější knihou všech dob? Tak typla bych si, že Harry Potter. Harry Potter? Já bych řekla, že Babička, ale nevím. Bible. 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 A proč si myslíte, že je o ní takový zájem? Oh, tak křesťanství je hodně rozšířený a je to asi, myslím, jakoby nejpopulárnější, ale nejvíc rozšířený náboženství. Protože to tvoří základ kultury evropský a si myslím, že je to oprávněný zájem. No tak, protože těch věřících je relativně hodně, no procentuálně ještě hodně. Nevím, asi je nejstarší a asi je dobrá, filozofická. Následujících 13 dílů pořadu Bible pro dnešek budeme studovat epištoly Tesalonickým a nakladatelství Advent Orion při té příležitosti připravilo zajímavou publikaci a o ní bychom si teď s redaktorem Danem Hrdinkou chtěli něco málo říct. Dane, co to je za knížku a komu je určená? Tak je to komentář k Bibli a je určen všem, kteří chtějí lépe poznat Pavlovy listy do Tesaloniky. Ten komentář autor napsal tak dvojace, napsal část prakticky, část teoreticky, takže v každé ze 13 kapitol má něco praktického a potom také výklad textu. Tesalonika bylo tenkrát ve starověku velké město, takže co je zajímavé, že Pavel v prvních třech kapitolách řeší, jak přichází zvěst křesťanská do velkého města, což může být i pro nás zajímavé, protože jsme jaksi taky industriální oblast. Potom, jak se navazuje přátelství, jak v podstatě se tvoří církev, sbor. To je ten začátek. Tam, co probírá třeba prakticky, tak jsou fáze přátelství, fáze misijní činnosti. Je zajímavé, že on používá některé jakoby výzkumy, studie, články ostatních kolegů z Loma Lindy, kde je děkanem, takže přináší vlastně i nové informace. Takže autorem publikace Jon Paulien, který je děkanem na univerzitě Loma Lindě. Ano, ano. Jinak je to odborník na eschatologii, což se také v tom komentáři objeví vlastně v druhé části. Uprostřed zhruba, nebo uprostřed nejdřív teda je ten úvod, jak přichází evangelium, jak v podstatě lze dělat misii na základě teda té situace v Tesalonice. Potom je komentář klasický komentář k těm obou listům. Výklad textu. Výklad textu. I tam je to, že se částečně věnuje praktickým věcem, to znamená spiritualitě. Ano. Jak je duchovní růst, jak můžeme lépe prožívat svůj vztah s Bohem. A na druhé straně pracuje potom s textem na základě klasických jazyků. On v podstatě ten komentář napsal jako je pro nás, pro nakladatelství, takže ho vydáváme jako první nebo jediný. A on pracuje s vlastním překladem Bible, my používáme nejbližší, který je, a to je český studijní překlad, takže vždycky je text a on rozbírá různé pojmy, souvislosti teologické. Nějaké historické okolnosti, historické třeba události, které se odehrály. Ano, ano. A v podstatě potom na konci, protože na konci prvního listu Tesalonickým a v druhém listu je hodně o eschatologii, tak tam v podstatě je vidět, že je odborník v těchto oblastech, takže rozebírá, jak bude církev na, řekněme, závěru dějin, jakou roli bude mít antikrist, jak má vypadat věrná církev, takže tam je vyloženě vidět, jak jeho odbornost. Nebo... Takže vlastně i milovník teorie, ale taky milovník jaký praktický nebo praktičtěji zaměřený člověk si v té knize, v té publikaci najde
vlastně to, co z listu nebo z dopisu epištol Tesalonickým se dá vyčíst nebo porozumět. Je tam i ta teorie, i praxe. Myslím, že se každý si může najít něco. Tak to je skvělý, takže to může být dobrá studijní pomůcka vlastně pro ty studenty, kteří budou číst epištolu Tesalonickým. Určitě, určitě. My jsme nevydali moc komentářů. Je pravda, že tato kniha je komentář. To znamená, i v naší produkci je to jakoby věc výjimečná. Proto je také v edici Poznání, kde jsou spíš teoretičtější texty, ale jak už jsem zdůraznil, tak jsou tam i praktické věci. Takže teď, když budeme i v našem pořadu Bible pro dnešek promýšlet epištoly Tesalonickým do hloubky, tak se nabízí jako úžasná pomůcka vlastně tahle kniha, kterou Adventorion vydává. Já ti děkuju. Já teď děkuju.